See, I fucking don't know. No. Okay, that's weird, right? Why is it moving? Yeah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. 10. video. Budova. Dva kamarádi společně procházejí ty nejděsivější místa v Indii a následně všechny své zážitky nahrávají na jejich YouTube kanál jménem RKR History. Jednou v noci se rozhodli do opuštěné budovy přímo v hlavním městě Dillí. Když se dostanou dovnitř a chvíli se procházejí, tak si všimnou, že se na konci dne schodeb něco pohlo. Sledujte. गेट अपने आप खुल रहा है, अपना बंद हो रहा है। इधर आओ, पीछे पीछे आओ, बोल पीछे आओ। आप देख रहे हो उस गेट को, वो गेट ये वाला कितना और पूरे में जाले लगे हुए हैं। पता नहीं ऐसी कौन सी एक्टिविटी हो रही थी कि इस गेट को बार बार ओह शिट, बार हो यहाँ से। दोस्तों आपने देखा होगा ये कांच किस तरीके से वाइब्रेट कर रहा था। Když přišli blíž k poslední místnosti v chodbě, tak můžeme vidět, že dveře do místnosti se samy od sebe pohnou. Jakmile se rozhodnou jít podívat, kdo s dveřmi hýbal, tak tam nikoho nenajdou. Poté, co chvíli v místnosti stráví čas, tak deska, která byla opřena o zeď, spadne sama od sebe na zem. O chvíli později se stane to samé i s deskou, která je před místností. Můžeme dokonce vidět, než spadne na zem, že se začne sama od sebe pohybovat. Po tomto zážitku už mají oba dost a rozhodnou se raději odejít. Jaký máte názor na tohle video? Napište mi to do komentářů. 9. video. Stín. Kamarád autora příspěvku má podobně nastavené bezpečnostní kamery, které mají i senzor pohybu. Jednou uprostřed noci jedna z kamer zachytila pohyb v obýváku. Prvně si myslel, že se jedná o jeho psa. Když se ale podíval na kameru v jeho pokoji, tak zjistil, že pes byl v době natočení v jeho pokoji a spal. Sledujte, co tedy natočil. I když je video krátké, tak jsme si mohli všimnout rychlého stínu, který přeběhl na pravé straně záběru. Kamarád požádal autora příspěvku, aby to dal na internet s tím, aby mu pomohli lidi zjistit, co vlastně natočil. Co si myslíte, že to může být? 8. video. Na kameře. Autor dokázal zachytit na bezpečnostní kameru, kterou má umístěnou na hlavních dveřích, něco, co vypadá jako postava v okamžik, kdy jeho otec otevřel dveře. Díky tomu kamera nahlédla dovnitř, kde seděla matka autora a vedle ní postava, která tam ale neměla co dělat. Sledujte. Look next to my mother, you guys will see this weird looking figure on the right. My dad got a package that day at 20/20/10/14/13/32/15. Now, as you can see, when he moved, it was still right there. Jakmile se kamera natočí dovnitř, tak můžeme vidět matku autora a hned vedle ní zmíněnou postavu. Mnoho lidí si ze začátku myslelo, že se může jednat pouze o chybu kamery. Když se ale podíváme pozorně, tak vidíme, že otec autora na chvíli zastíní postavu a následně jak uhne, tak ji tam stále můžeme vidět. Dle slov autora tam v době natočení nikdo neseděl. Jaké byste měli vysvětlení? 7. video. Postava.
Tohle video bylo natočeno v Malajsii, kdy jedno z dětí natáčelo své kamarády, jak běhají po ulici. Při natáčení si ale vůbec nevšiml, že zachytil něco dost zvláštního. Sledujte pozorně tento hnědý objekt. Jak jsme mohli vidět, tak tato hnědá postava chvíli stojí nehybně na místě a děti si ji evidentně vůbec nevšímají, když ale najednou se zčista jasna vynese do vzduchu. Po chvíli můžeme vidět, jak se opět objeví na zemi. Co si myslíte? Šesté video. Aktivita. Autorka dle jejich slov pociťuje již delší dobu něco nadpřirozeného ve svém domě. Když najednou v noci slyšela divné zvuky z její kuchyně, rozhodla se zapnout mobil a natočit video. Sledujte, co tedy autorka natočila. Ik wil schaduw iets. Oh, die keuken. Nou, hier hebben we die. Dat ga ik. Gekke dingetje. Dat is een gordijn. Dat is... Jak jsme si mohli všimnout, tak po chvíli, co autorka zapne kameru, tak se světlo na stropě začne samo od sebe houpat. O chvíli později pak můžeme uslyšet zvuky za závěsy, které se následně začnou hýbat, jako kdyby za nimi někdo stál. I hned potom se závěsy posunou. Můžeme vidět, že dveře, které jsou za závěsy, jsou zavřené, takže si z toho můžeme vyvodit, že nikdo nemohl závěsy ovládat z druhé strany. I hned poté, co autorka závěsy zkontroluje, tak vidíme, že z kuchyně vyletí předmět. Autorka se tam jde podívat, ale opět nikoho neuvidí. Zkouší také otevřít dveře ven, ale ty jsou zamčené. Jak byste tyto jevy vysvětlili? Páté video. Muž. Jednou v noci si autor všiml, že někdo stojí u jeho domu a dívá se mu přímo do okna. Celý zděšený tedy zapnul mobil a natočil ho. Jak můžeme vidět, tak muž, který tam stál, měl na hlavě klobouk, který mu zakrýval obličej. Po chvíli začne muž dělat divné pohyby, které dělají situaci o to divnější. Mnoho lidí v komentářích si myslí, že se jednalo pouze o zdrogovaného člověka, ale to nemění nic na tom, že bych se na místě autora necítil dvakrát ve své kůži. Jak byste reagovali vy, kdybyste něco takového viděli u svého domu? Čtvrté video. Dítě.
Tohle video je z kamery, kterou autorka nastavila k postýlce své dcery, aby ji mohla případně sledovat. Jednou v noci se ale dcera zbudila a začala se bavit s někým v místnosti. V tu dobu ale dle autorky všichni spali. Sledujte. Hned ze začátku podle autorky říká její dcera ne monstrum. Následně ukáže dokonce i prstem do prostoru, jako kdyby na někoho nebo na něco ukazovala. A okamžik později pak řekne, ahoj babi, jsem Blake, což je její jméno. Nejděsivější na tom všem je to, že babička, se kterou dle autorky dcera mluví, je již delší dobu po smrti. Co si myslíte? Třetí video, pohyb. Autor pracuje jako noční hlídač v nejmenované budově. Jednou v noci, kdy procházel bývalou jídelnou, která dle slov autora nyní funguje pouze jako místnost, kde se pořádají schůze, uviděl koutkem oka pohyb. Nevšiml si však, co to bylo. Rozhodl se tedy chvíli tam zůstat a sledovat místnost, zda to uvidí znovu. Zapnul tedy i nahrávání, aby měl případný důkaz. Mierda. Mierda. Po chvíli čekání můžeme vidět, že židle, která je uprostřed místnosti, se sama od sebe pohne a okamžik později se to stane znovu. Dle autora se může jednat o duši někoho, kdo tam v blízkosti zemřel, protože na druhé straně budovy je nemocnice. Potom, co tohle video natočil, tak později dodal, že od té doby po nocích slýchává různé neznámé zvuky. Bohužel ale nedokázal už nic natočit. Co si myslíte, že tento pohyb způsobilo? Napište mi to do komentářů. Druhé video, Poltergeist. Autor v době natáčení videa byl ve svém pokoji, kde si hrál se svým psem, když ale najednou začal slyšet zvuky, které přicházely z chodby. Chvíli to ignoroval, když ale zvuky nepřestávaly, rozhodl se zapnout kameru a natočit tohle. Poté, co autor vyjde na chodbu, můžeme vidět lustr, jak se sám od sebe pohybuje nad schody. Jakmile se rozhodne sejít dolů, můžeme dle autora slyšet bouchání víka od pračky. Když je již dole, tak slyšíme bouchání skříněk. Autor měl také v době natáčení nastavenou kameru ve sklepě, kde můžeme v jeden okamžik vidět proletět černý objekt. Co si myslíte, že to bylo? Myslíte si, že je video reálné, anebo je to jenom fake? První video, Randonautika. Ještě před koncem, nezapomeň hodit odběr, pokud se ti mé videa líbí, a zvoneček, aby ti nic neuniklo. Můžeš mě také podpořit malým příspěvkem ve výši 30 nebo 90 korun a stát se členem s výhodama a odznakem.
Autorka si stáhla aplikaci Randonautiku, která ji zavedla k blízkému lesu. Jakmile se vydala na přímé souřadnice, tak si všimla neznámé postavy v dáli. Autorka k videu dodává, že po tomto zážitku Randonautiku okamžitě smazala. Sledujte pozorně. All right, going randonauting, and it took us to this shady park in the middle of nowhere, so let's see what we find. All we see so far is like trees, a bridge. I think we have to go over this bridge, and our location's a little down there. What the fuck? Oh, what the fuck? Should we keep going? What the fuck? Oh my god, is she following us? I když se nejedná o nic nadpřirozeného a pouze jen o děsivé video, tak mohu říct, že je opravdu povedené. Hned ze začátku videa, jak autorka vystoupila, tak jsme si mohli všimnout postavy, která stojí za rohem a dívá se přímo na ní. Jakmile přešla most a dostala se na cestu, všimla si, že v dáli vychází z lesa žena. Okamžitě se rozhodne tedy odejít. Když ale natočí mobil zpět, tak už je žena hned za ní. Děkuji uživateli Petr Blažek za zvýšení předplatného.